Předseda vlády České republiky Bohuslav Sobotka v pátek 21. srpna navštívil Středočeský kraj. Jeho cesta vedla mimo jiné do Nymburka, kde se na radnici setkal s vedením města. Další zastávkou bylo zdejší sportovní centrum, kde se seznámil s novým ambiciózním záměrem vybudovat ve spolupráci s městem Nymburk ze sportovního centra Olympijské centrum Nymburk. Dnes jsme tady mluvili o tom, jaký je investiční plán celkového projektu modernizace Olympijského centra tady v Nymburku. Mluvili jsme o těch prioritách, které jsou. Je evidentní, že proto, aby tady ta infrastruktura mohla být využita z většího procenta, než je tomu nyní, tak je potřeba vybudovat dostatečné zázemí pro ubytování sportovců. To bude zřejmě první investiční akce, kterou by se tady potom z hlediska státních dotací mohlo začít a já pevně věřím, že začneme už v příštím roce. Cesta Bohuslava Sobotky po Středočeském kraji však nevedla pouze do Nymburka. Ještě předtím navštívil domov seniorů v Uhlířských Janovicích a zajímal se o využití zámku v Přerově nad Labem. Premiéra během cesty doprovázel hejtman Středočeského kraje Miloš Petera. Dneska to mělo mířit k tomu, že jsme vyčerpali všechny prostředky z Evropské unie, že jsme dneska otevřeli vlastně domov důchodců pro 150 lidí a že máme velké sportovní centrum, které potřebuje finanční prostředky a že věříme, že k tomu je ministerstvo dá. Mluvili jsme také samozřejmě o možnosti čerpat finanční prostředky na investice v oblasti cyklostezek, na zlepšení možnosti využití Labe pro turistické účely. Tam se připravují projekty, které by potom mohly být také financovány ze státního rozpočtu nebo z evropských prostředků. A mluvili jsme také o investicích a plánech, které mají vazbu na České dráhy a správu železniční a dopravní cesty. Podle vedení Středočeského kraje bude mít Sobotkova cesta, přestože vedla především po Nymbursku, pozitivní dopad i na mladoboleslavský region. Některé věci, které se během toho dnešního dne řešily, ať už ráno při setkání na radě nebo pak v průběhu dne, se bytostně dotýkají Mladoboleslavska. Třeba záležitost Miloveckého letiště, jeho budoucnosti, vůbec celého prostoru, bývalého vojenského prostoru Mladá, to je věc, která samozřejmě, ačkoliv to leží na katastru, dejme tomu Nymburského okresu, tak to má velký dopad na Mladoboleslavsko, jak na ty blízké obce, tak třeba i na Benátky nad Jizerou. Bohuslava Sobotku na cestě po Středočeském kraji doprovázeli i ministryně práce a sociálních věcí Michaela Marksová a ministryně školství a tělovýchovy Kateřina Valachová. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská, Nymburk.